Co myslíš? Čím dají světoví hráči svým úderům takovou rychlost a tolik energie? Je to množstvím svalů nebo delkou nápřahu? Ne, je to švihem. A i švih se dá natrénovat a výrazně zlepšit. A dnes si právě ukážeme několik cvičení a jednu skvělou tréninkovou pomůcku, díky které zrychlí své údery úplně každý. A na závěr vás čeká jedno důležité upozornění na toto téma. Ale švih u tenisových úderů není jen o tom, že dáme hroznou ránu. Ale navíc díky tomu švihu získáme i více spinu, více rotace a tím budeme mít naše údery více pod kontrolou a neuděláme tolik chyb. A to nejspíš každý z nás chce. A napřed napiš do komentáře, jak ty zvládáš švih u tenisových úderů. Budu vděčný za každý komentář. Spousta, zejména rekreačních tenistů, dělá u tenisových úderů hodně zbytečných pohybů. Jednak je to nekoordinací, ale taky snahou o co největší ránu. Právě tyto pohyby mají pomoc té větší ráně, ale spíš nám škodí, protože potom tu techniku úderu nezvládáme a děláme zbytečně moc chyb. A teď si ukážeme, že není potřeba spousta těch zbytečných pohybů a obří nápřah pro to, abychom dali velkou ránu. Tady vidíte, že u toho úderu můžu stát klidně jako úplná jitarnice, v podstatě stojím na jedné noze, neudělám žádný ten zvěsilý pohyb tělem a míč stejně letí v celku rychle a navíc se spinem a tedy i pod kontrolou. Ta rychlost úderu a množství spinu není právě o těch svalech nebo velkém nápřahu, ale je to o tom švihu zápěstím. Stačí velice jednoduchý a krátký pohyb tím zápěstím, raketou a dáme tím míči spoustu energie, kterou využijeme jak na rychlost toho úderu, tak pro rotaci neboli spin a tím dostaneme údery více pod kontrolu. A to platí jak u forehandu, tak u backhandu, u toho obouručného a u toho jednoručného ještě o to víc. A pro ten samotný švih je samozřejmě důležité i to, aby jsme byli uvolnění a taky je důležitý prostor mezi hrací rukou a tělem hráče. A to jsem vysvětloval v jiném videu, takže odkaz na něj hodím dolů popisu videa. Tak potom koukněte. O švihu základních tenisových úderů, o tom, jak na něj jsem vysvětloval v videu to nejdůležitější u tenisových úderů. Opět odkaz hodím dolů popisu videa. V něm jsem popisoval právě, jak správně švih má vypadat, jak si můžeme pomoct nebo jak na to můžeme přijít technicky, ale v dnešním videu si ukážeme právě cvičení, které nám zlepší nebo zrychlí ten švih uvolněným zápěstím. I u světových hráčů můžeme vidět různé druhy nebo délky nápřahů, ale stejně většina z nich potom má podobnou rychlost těch úderů a je to právě o tom samotném švihu tím zápěstím. Třeba takový Alcaraz má obrovský dlouhatánský nápřah a ten forehand má fakt jako úžasný. Když se potom podíváme na jiné hráče, a třeba takový Rublev, tak ten má ten nápřah trošku kratší, ale má úplně brutální švih tím zápěstím. A pokud chceš ten švih u tenisových úderů mít stejně rychlý jako ten Rublev třeba, nebo o trošku pomalejší, tak se podívej na tady ty cvičení, které si teďka ukážeme. Dnes si ukážeme ty cvičení, tak úplně to nejzákladnější jsem vysvětloval právě v tom videu, to nejdůležitější u tenisových úderů, tak aby jsme pochopili, co to vlastně to uvolněné zápěstí je, aby jsme ho trošku mohli si simulovat, tak vždy doporučuji i svým klientům chytnout raketu do tří prstů. Právě díky tomu, že držíme raketu ve třech prstech, tak tu raketu nedokážeme nijak zvlášť ovládat, nijak pevně uchopit a potom právě nám to simuluje to uvolněné zápěstí a my pochopíme, jak ten úder, jak ten švih v úderu má vlastně vypadat. Před tím samotným bodem úderu jí zrychlit a udeřit ten balón před tělem. První cvičení na zrychlení švihu tenisového obderu. je s ručníkem. Vezmeme nějaký delší ručník nebo osušku a vlastně ho chytneme na jednom kratším konci a potom se snažíme takto švihnout jako u forehandu nebo u backhandu. Zjistíme, že to není žádná legrace, že ten ručník celkem klade větší odpor tomu vzduchu a prostě musíme švihat co nejvíc to jde. A díky tomu právě potom zrychlíme i ten švih, když budeme mít v ruce místo ručníku raketu. Toto cvičení je skvělé v tom, že nemusíme být ani na kurtu, můžeme ho trénovat klidně i doma. Druhé cvičení je to, že si vezmeme dvě rakety a opět se snažíme stínovat jak forehand nebo backhand a nebo třeba servis. Díky tomu, že máme ty dvě rakety v ruce, tak přece jenom jsou těžší než jedna raketa a opět ucítíme, že to švihnutí s těmi dvěma raketami je náročnější, takže opět to bude zlepšovat náš švih. Třetím cvičením je to, že si na raketu dáme třeba nějaký igelitový sáček, nebo tašku, nebo třeba obal a opět se snažíme švihnout jak forehand, tak backhand, nebo třeba servis. Ta výplň, ten igelit, ta taška prostě klade větší odpor než výplet samozřejmě, nečekaně a díky tomu opět ten švih nebude tak snadný a potom, když ten igelit sundáme, tak se nám bude švihat o něco s nás. Další cvičení už budou na kortu s míčkem a bude potřeba mít k tomu buď parťáka, nebo prostě někoho kruce, anebo nahrávací stroj. Čtvrté cvičení spočívá v tom, že trenér stojí u koše balonku a vlastně jenom z nízké výšky pouští balon dolů a hráč se snaží jenom právě tím švihem zápěstí nebo krátkým nápřahem a švihem zápěstí zahrát ten samotný úder. Ty balony navíc jdou po sobě velice rychle, takže nemá ten hráč čas tam dělat nějaký velikánský nápřah a nějaké zběsilé zbytečné pohyby. Je to o tom, že fakt jenom se snaží švihnout tím zápěstím, tou raketou a tím potom dá míčku jak energii, tak spin. Podobnou variantou tohoto cvičení je to, že vlastně budeme stát kousek dál od toho svěřence a budeme ten balon házet proti němu, ale opět velice nízko a z velice krátké vzdálenosti. Páté cvičení je ještě náročnější, zvlášť pro rekreační hráče, ale je úplně úžasné a fakt pokud ho zvládneme, tak ten švih, nejenom ten švih, zvládneme potom daleko lépe. Je to o tom, že trenér vyhazuje balony do vzduchu a ten hráč se snaží je zahrát bez dopadu. Je to vlastně drive volley. Opět ty balony jdou celkem rychle po sobě, takže ten hráč nemá vůbec žádný čas na zbytečné pohyby, na velký nápřách. A opět je to hlavně o tom švihnout tím zápěstím před tělem. A ten úder si ničím nekomplikovat. A než se dostaneme k dalšímu skvělému cvičení, pokud se ti video líbí a chceš podpořit moji tvorbu, staň se předplatitelem a dole v popisu tohoto videa najdeš seznam výhod, které tím získáš. Šesté cvičení opět využívám velice často u svých klientů a je to vlastně, že házím balóny velice rychle po sobě. Opět ten hráč nemá moc času, nebo spíš nemá vůbec žádný čas. Většinou nestíhá ten samotný úder zahrát a už vlastně házím další balon. Opět je to o tom, že prostě ten hráč nemá moc času a musí se soustředit hlavně na krátký nápřah a rychlý švih a nemá prostě čas na další pohyby. Sedmé cvičení je úplně úžasné na to pochopit, že opravdu nepotřebujeme žádné pohyby nohama, tělem, ale že to nejdůležitější je právě ten švih zápěstí. A je to o tom, že si klekneme na jednu nohu a z této pozice potom hrajeme buď forehand nebo backhand. V tom pokleku nemáme šanci se tam nějak kýnklat v tělem, dělat nějaké zbesilé pohyby a fakt je to jenom o tom, dát ty ruce dál od těla a tím právě narážím na to, že máme ten prostor mezi bodem úderu a tělem hráče a potom můžeme švihnout tím uvolněným zápěstím, ale opět před tělem. Osmé cvičení na zrychlení švihu zápěstí u tenisových úderů je o tom, že vezmu dětský tenisák, který je měkčí a prostě neletí tolik jako ty normální běžné tenisáky. A klient nebo hráč prostě musí daleko víc švihnout v tom úderu tím zápěstím, aby ten balon vůbec letěl. Takže prostě vzít si místo obyčejného tenisáku ten dětský a potom budeme švihat ještě víc. A dostáváme se k té tréninkové pomůcce, která nám pomůže, ale nejenom s tím švihem. Je to pointer, je to takzvaná česky vařečka. Díky tomu, že nemá výplet a je to prostě dřevěná plocha, tak ten balón, aby odletěl, tak opravdu musíme ho hodně rychle švihat a to opět nám bude pomáhat potom s tím, že když vezmeme potom běžnou raketu, tak budeme švihat daleko s nás než s tou vařečkou. Navíc ta vařečka je úžasná i v tom, že nás učí hrát přesně středem výpletu, takzvaným sweet spotem. Tu vařečku využívám opravdu velice často u svých klientů a fakt je skvělá. Pokud chcete koupit, tak odkaz na ní hodím dolů popisu videa. A není to upozornění. Neříkám tímto videem, že máte u každého úderu co nejvíce toho balonku řezat a švihat zápěstím, ale úplně jako nějak zběsile. Ten tenis není o tom dávat co největší rány, ale mít ty údery pod kontrolou. Vysvětloval jsem to třeba ve videu, kde jsme s Martinem zlepšovali jeho servis. Opět odkaz na to video hodím dolů v popisu videa. Pokud se snažíme o co největší ránu, tak právě tam děláme zbytečné pohyby úplně navíc. Rozhodíme se. Takže soustřeďte se na to, abyste udělali co nejméně zbytečných pohybů. To nejdůležitější, čím dáme nejvíc energie tomu samotnému úderu, je právě ten švih zápěstí. A pokud se ti video líbilo, tak budu moc rád, když mu dáš like. A tady najdeš video to nejdůležitější u tenisových úderů, kde právě ten švih probírám do detailu. A tady další tréninková videa. Tak se mějte, buďte zdraví a ciao.